10 letech míru. Krvavá legenda opět ožívá. Nord Video uvádí. Barmanci jsou už úplně všude. Kdo to vůbec je? Neohrožení válečníci. Lidé padají jako listí. Kolik padne zítra? Skončí někdy tenhle boj? Ten tajemný mnich už nás stál mnoho životů. Nepřipustím, aby mi stál v cestě. Musíme se vzepřít a bojovat. Nemůžeme jen utéct. Já chci být s tebou. Šel bych za tebou na kraj světa. I když je to jenom naše půda, nikdy jsme na ní nemohli vkročit s hrdostí. Bitvě podobné té Bankrajan se nevyhneme. Nech se vrátíte jako vítězové. Věřím, že když dnes spojíte své síly, přemůžete svého nepřítele. Tahle bitva je předem prohraná. Bankrajan.